Každý zahradník, který loni čekal až do května, minul nejdůležitější okno pro výsadbu celé sezóny. Konec března a začátek dubna nejsou příliš brzy. Jsou přesně v tu správnou chvíli. A ti, kdo to vědí, už teďka sází trvalky, které vydrží déle, pokvetou bohatěji. Oh my gosh, look at these seedlings. They're thriving. This is incredible. And peonies and salvia are exploding. This garden is pure magic. Každá z nich je běžně dostupná právě teď. Každá se vrací rok co rok větší, silnější a krásnější. A 7. z nich je přesně ta, kvůli které se sousedé zastaví u plotu a začnou se ptát, co to vlastně pěstuješ. První je srdcovka nádherná. Je to trvalka milující chlad, která se přirozeně probouzí velmi brzy na jaře. Když ji zasadíš na konci března, dostane se do půdy přesně ve chvíli, kdy to její přirozený rytmus očekává. Rychleji zakoření, pustí kořeny hlouběji a v první sezóně kvete ochotněji, než rostlina vysazená až v květnu. Jakmile se usadí, je překvapivě samostatná. Skvěle zvládá polostín, takže ožije i tam, kde jiné kvetoucí trvalky selhávají. Na severních záhonech, pod vzrostlými stromy, v místech, která působí beznadějně. V teplejších oblastech v létě přirozeně zatahuje a proto je chytré vysadit k ní bohyšky nebo kapradiny, které prázdné místo později zaplní. Jediné důležité upozornění. V horkých oblastech ji nedávej na prudké odpolední slunce. Tam už není stín výhoda, ale nutnost. Druhou rostlinou je plamenka šídlovitá. Představ si svah, zítku nebo okraj záhonu úplně zakrytý hustým kobercem růžových, bílých, fialových nebo karmínových květů tak bohatých, že listy skoro nejsou vidět. Přesně tak vypadá v plném jarním rozkvětu. A přitom výsledek působí, jako by ho budoval zkušený zahradní architekt, i když tobě zabrala výsadba jen krátkou chvíli. Tahle půdopokryvná trvalka koření nejlépe v chladné a mírně vlhké půdě. Pokud ji zasadíš koncem března, stihne se rozrůst a pevně ukotvit ještě před příchodem letního vedra. Do září pak často pokryje 2x až 3x větší plochu než stejná rostlina vysazená v květnu. Jakmile se ujme, zvládá sucho. Většinou ji nechává na pokoji i zvěř a nevyžaduje skoro žádnou údržbu. Jen po odkvětu ji lehce zkrať, aby zůstala hustá a nevyholovala uprostřed. Třetí je čemeřice. Když většina zahrady ještě spí, ona už kvete. Právě proto působí zahrada živě a promyšleně ve chvíli, kdy okolní dvory vypadají prázdně a unaveně. Brzké jaro je pro její přesazení ideální, Now look at this March point planting perennial full, thriving in full, and early planting gives roots the time to establish before the heat. So remember, for perennials, earlier is always better. Jí dávají šanci se dobře usadit a často i vykvést už v prvním roce. Výborně snáší hluboký stín, kde jiné kvetoucí trvalky obvykle kapitulují. Vhodně umístěná čemeřice je navíc mimořádně odolná a dlouhověká. Je ale potřeba vědět, že všechny části rostliny jsou při požití jedovaté. Při práci je rozumné použít rukavice a nevysazovat ji tam, kde se běžně pohybují malí domácí mazlíčci nebo děti. Čtvrtou rostlinou je šanta. V chladném počasí startuje razantně a výsadba na konci března ji často zajistí plně zapojený kvetoucí trs už do konce května. Rostlina zasazená až v květnu zpravidla tak silný první rok nemá. Jakmile zakoření, výborně zvládá sucho i horko a proto je ideální pro slunné a méně zalévané partie zahrady. Navíc bývá odolná vůči okusu srnami i králíky. I když ji po první vlně květů zkrátíš asi o 1/3, velmi rychle nasadí druhou vlnu a v teplejších místech zvládne někdy i 3. Tady ale platí jedno zásadní pravidlo. Nepřelévat a nepřehnojovat. Šanta dává přednost spíše chudší, dobře propustné půdě. Příliš výživná zem znamená více listů a méně květů. U téhle rostliny bývá lehká zanedbanost skoro výhodou. 5. trvalkou je kosatec sibiřský.
Má elegantní vzpřímené listy, které vypadají dobře po celou sezónu a nad nimi jemné květy v odstínech modré, bílé, fialové nebo vínové. Není to rostlina, která by měla hodnotu jen během krátkého období kvetení. Svůj prostor si zaslouží od jara do podzimu. Nejlépe se ujímá při dělení a výsadbě právě v chladném začátku jara, ještě než se naplno rozjede nový růst. Na rozdíl od mnoha jiných kosatců, nevyžaduje časté dělení, lépe snáší i vlhčí půdy a působí upraveněji po většinu roku. Kritická věc je hloubka výsadby. Oddenek patří těsně k povrchu nebo jen lehce pod něj. Když ho zahrabeš příliš hluboko, rostlina sice může tvořit listy, ale květů se nedočkáš. 6. je baptýsie. Není to trvalka pro netrpělivé, ale odměna, kterou dá po usazení, je obrovská. Každý týden, který získá v chladné jarní půdě navíc, se projeví na lepším startu a rychlejším směřování k dospělé, majestátní rostlině, která může určovat charakter záhonu po dlouhé roky. Po zakořenění je mimořádně odolná vůči suchu, protože její kořenový systém postupně sahá velmi hluboko. Nepotřebuje dělení, většinou ani oporu, netrpí výrazně škůdci a nehledá neustálou péči. Má ale jednu zvláštnost. Jakmile se jednou dobře ujme, přesazování nesnáší. Proto je nutné dobře promyslet místo hned na začátku. Dej jí slunce až lehký polostín, propustnou půdu a pak jí nech dělat to, co umí nejlépe, sílit bez zbytečných zásahů. 7. a možná nejpůsobivější ze všech je pivoňka. Právě to je ta rostlina, která dokáže v pozdním jaru změnit atmosféru celé zahrady. Obrovské plné květy, v bílé, něžně růžové, sytě růžové, korálové nebo tmavě vínové, působí luxusněji než většina toho, co si lidé kupují, jako řezané květiny. Některé odrůdy navíc voní tak silně, že je ucítíš dřív, než je uvidíš. Správná výsadba na konci března pomáhá vytvořit silný základ a v mnoha případech přináší květy mnohem dříve, než když se pivoňka sází pozdě. Přitom jde o jednu z nejdéle žijících a nejméně náročných trvalek. Dobře umístěná pivoňka může růst a kvést desítky let téměř bez zásahu. Existuje ale jedna chyba, která vysvětluje většinu nekvetoucích pivoněk. Příliš hluboká výsadba. Očka musí být jen kousek pod povrchem, zhruba 1 až 2 prsty zeminy nad nimi. Hlubší výsadba znamená roky čekání bez květů. 8. rostlinou je krásno očko, přeslenité, často pěstované ve světlých jemných kultivarech. V chladné půdě startuje rychle a při časné jarní výsadbě začíná kvést dřív, takže prodlouží období barev v zahradě o celé týdny. Jakmile se ujme, patří k nejspolehlivějším trvalkám do sucha. Nepotřebuje téměř žádnou dodatečnou zálivku a odkvetlé květy často samy mizí, zatímco nové se neustále otevírají. Zatímco spousta trvalek nabídne 4 až 6 týdnů efektu, krásnoočko zvládne zdobit záhon mnoho měsíců. Jen mu nedopřávej příliš výživnou půdu. Přehnojení vede k bujným listům, ale ubírá sílu květům, kvůli nimž ho vlastně sázíš. 9. je šalvěj hajní. Na jaře vyráží brzy a v chladnější půdě se usazuje překvapivě rychle. Díky tomu často vykvete naplno už v prvním roce, zatímco pozdě vysazené rostliny dávají jen slabší představení. Když po první vlně květů odstraníš asi 1/3 hmoty, velmi spolehlivě přijde druhá vlna a v teplejších polohách i 3. Je to jedna z nejlepších trvalek pro silnou fialovou barvu na plném slunci. Snáší sucho, vedro a bývá odolná proti okusu. Je tu však podmínka, která se nedá obejít. Potřebuje opravdu slunce. V polostínu vytahuje slabé stonky, rozvaluje se a kvete znatelně hůř. Kdo jí dá minimálně 6 hodin přímého světla denně, ten dostane hustý, kompaktní a výrazný trs. 10. rostlinou je čechrava. Její koruna se nejlépe usazuje v chladné, trvale mírně vlhké jarní půdě. Právě proto je výsadba na konci března tak důležitá.
I rostliny vysazené do už prohřáté země v pozdějším období se ujímají hůř a v prvním roce snadněji selhávají. Čechrava je jednou z mála trvalek, které mají opravdu rády rovnoměrnou vlhkost, takže se výborně hodí do nižších míst, ke svodům vody nebo do částí zahrady, kde sušomilné druhy opakovaně trpí. V polostínu až stínu vytváří vzdušná květenství a zároveň si drží hezké listy po zbytek sezóny. Jediné, co jí nesmíš udělat, je nechat ji vyschnout. V suché půdě nejde jen o horší výkon. Může chřadnout rychle a trvale. 11. je perovskie, známá jako ruská šalvěj. Kvete na novém dřevě, které vytvoří v dané sezóně, a proto je pro ní časná jarní výsadba tak výhodná. Dostane maximum času vyrůst do výšky a vytvořit dlouhé stonky s jemným modrofialovým efektem, který zahradě dodává pohyb i lehkost. Je mimořádně odolná vůči suchu i vedru a skvěle funguje tam, kde se jiné oblíbené trvalky bez pravidelné zálivky trápí. Pokud někdo buduje zahradu s nižší spotřebou vody, právě tahle rostlina by v ní neměla chybět. Na podzim ji ale nestříhej. Staré stonky nech přes zimu stát, protože pomáhají chránit srdce rostliny před střídáním mrazu a oblevy. Hlubší jarní řez patří až na úplný začátek nové sezóny, kdy už je patrný nový růst. 12. trvalkou je hvozdík. Je to typická rostlina chladnější části sezóny a právě podmínky konce března mu vyhovují nejvíc. Brzká výsadba vytváří husté, kompaktní, bohatě kvetoucí polštáře, zatímco později vysazené kusy bývají řidší a méně výrazné. Po zakořenění dobře zvládá sucho, v mnoha oblastech zůstává přes zimu částečně stále zelený a výborně funguje na okrajích záhonů, i ve skalkách nebo i v nádobách blízko posezení, kde vynikne jeho kořenitá vůně. Oproti jednoletým typům nabízí mnohem vyšší dlouhodobou hodnotu, protože se postupně rozrůstá a nemusí se každý rok kupovat znovu. Naprosto zásadní je jen dobrá drenáž. Ve stále mokré půdě rychle trpí hnilobou krčku, i když předtím vypadal zdravě. 13. a poslední je třapatka nachová. V chladné půdě nejsilněji buduje svůj kulový kořen a čím lépe ho stihne vytvořit před létem, tím odolnější bude později vůči suchu, vedru i zanedbání. Jde o rostlinu inspirovanou prérií, zvyklou na slunce, chudší půdu a proměnlivé podmínky. Jakmile se usadí, působí skoro nezničitelně. Její hodnota navíc nekončí po odkvětu. Semeníky jsou krásné i v zimě a zároveň poskytují potravu ptákům, takže zahradě něco dávají po většinu roku. Na jaře nabídne čerstvé listy, v létě květy plné opylovačů, na podzim trvající strukturu a v zimě architekturu i život. Pokud nechceš bránit samovýsevu, není nutné ji hned po odkvětu stříhat. Naopak se vyplatí nechat hlávky stát až do konce zimy. Teď ale přichází 3 chyby, které dokážou zrušit všechno dobré, co správným výběrem rostlin získáš. První je příliš hluboká výsadba. Více trvalek zahyne nebo odmítá kvést kvůli špatné hloubce, než z jakéhokoliv jiného důvodu. Pivoňky nekvetou, baptísie se nehýbe, kosace dělají jen listy. Ve spoustě případů je problém právě tady. Když si nejsi jistý, sázej raději o něco mělčeji než moc hluboko. Mírně mělce zasazená rostlina se často přizpůsobí. Ta utopená v zemi se dusí potichu a dlouho. Druhou chybou je přelévání během chladného jarního ujímání. V březnu a dubnu zůstává půda vlhká mnohem déle než v létě a právě proto bývá přemokření častějším problémem než sucho. Před každou zálivkou zkontroluj vlhkost několik centimetrů pod povrchem. Pokud je zem stále vlhká, počkej. Pokud je suchá, zalij vydatně a potom zase nech půdu pracovat. Rané jarní zakládání trvalek vyžaduje víc trpělivosti než vody. Třetí chybou je přílišné vylepšování půdy u rostlin, které to vůbec nechtějí.
Přidávat spoustu kompostu a hnojiv ke druhům, které přirozeně preferují běžnou nebo spíše chudší zem, je jedna z nejdražších a nejčastějších zahradnických chyb. Šanta, krásnoočko, baptýsie, třapatka, perovskie i hvozdík často podávají lepší výkon v obyčejné, dobře propustné půdě, než v přehnaně vymazleném záhonu. Instinkt vylepšovat všechno není vždy správný. A teď si to shrňme. Srdcovka pro jarní eleganci ve stínu. Plamenka šídlovitá pro kvetoucí koberec s minimem údržby. Čemeřice pro hluboký stín, kde skoro nic jiného nekvete. Šanta pro dlouhé měsíce, modrofialové barvy. Kosatec sibiřský pro vzpřímenou eleganci bez zbytečných problémů. Baptýsie jako dlouhověký pilíř záhonu, který miluje klid. Pivoňka pro květy, kvůli nimž se lidé zastavují. Krásnoočko pro neobvykle dlouhé období kvetení. Šalvěj hajní pro spolehlivý fialový akcent. Čechrava pro stinná a vlhčí místa, která bývají pro jiné rostliny zklamáním. Perovský je pro stříbřitý pohyb, lehkost a odolnost vůči suchu. Hvozdík pro vonavý, stále zelený lem a třapatka pro 4sezónní přínos zahradě i životu v ní. Každá z těchto rostlin se příští rok vrátí větší, silnější a působivější. Rozhodnutí, které uděláš na konci března nebo začátku dubna, se netýká jen této sezóny. Ovlivní i všechny další jara na mnoho let dopředu. To je skutečná síla trvalkové zahrady. Začíná jedním odpolednem, několika sazenicemi a správným načasováním. Představ si svou zahradu za 3 roky, až všechny tyto trvalky projdou 3 plnými sezónami růstu a usazení. To není sen. To je velmi pravděpodobný výsledek, pokud začneš právě teď. Okno je otevřené právě v této chvíli. A nebude otevřené navždy.